Pokud byste dnes kupovali nový disk, doporučil bych vám SSD. A pokud byste kupovali SSD, doporučil bych vám NVMe SSD. No a i to je jeden z důvodů, proč tu dnes od CZC máme M.2 disk Transcend 240S. Krom toho, že nabízí 1 TB úložiště, se také pyšní využitím PCI Gen 4 rozhraní. Většina NVMe SSDček v této rychlostní kategorii dnes potřebuje pouze třetí generaci tohoto rozhraní. To znamená, že je tohle SSDčko rychlejší a lepší, že jo? No je, ale potřebujete, nebo vyplatilo by se vám ho kupovat? To opravdu záleží, na co ho využijete. Dnes si tedy ukážeme, na co se při výběru takovéhoto disku dívat a že i když je tohle SSD rychlejší, bude spíše pro relativně specifickou cílovou kategorii. Hned na začátek si pojďme říct veškeré specifikace. Jak už jsem zmínil, budete potřebovat PCI Gen 4, které toto SSD využije ale jen lehce. Rychlost čtení se pohybuje kolem solidních 3800 MB za sekundu. Zápis je poté 3200 MB za sekundu. To nejsou špatné rychlosti, ale podobných výsledků dosáhneme i z PCI Gen 3 disky, které mívají maximální rychlosti okolo 3500 až 3600 MB za sekundu. Transcend 240S využívá také 3D NAND technologii. To znamená, že paměťové buňky jsou poskládány vertikálně, což umožňuje větší kapacitu na stejném prostoru, menší spotřebu energie, větší rychlost a potenciálně i menší cenu. Transcend zde nicméně výhody této technologie takřka nevyužívá a stejných výsledků byste dosáhli i s tradičním 2D NAND přístupem. Když si tak budete vaše příští SSD vybírat, na tuto specifikaci brát moc ohled nemusíte. Jen od určité kapacity a rychlosti začnete vídat pouze 3D NAND. Jo a maličkosti jako TLC nebo QLC poté pouze určují, v kolika vrstvách jsou buňky poskládány. To moc řešit nemusíte. Velká výhoda tohoto disku je výdrž. Ta se pohybuje na 1700 TBV, neboli terabytes written. To znamená, že na SSD můžete zapsat 1700 terabajtů, tudíž ho v našem případě přepsat 1700x. U konkurence nalezneme většinou dvakrát, někdy i třikrát menší životnost. Jestli teda hledáte NVMe s pořádnou výdrží, Transcend bude dobrá volba. Ukázali jsme si tedy, že výhody používání PCI Gen 4 jsou v tomto případě minimální. 3D technologie nám také příliš nepřidá a jedinou výhodou je tedy vlastně větší výdrž. S cenou 4199 Kč, což je přibližně o 1000 Kč víc než podobné disky, se Transcend staví do složité pozice. Doporučil bych ho tedy lidem a profesionálům, kteří zapisují na disk opravdu hodně a často. Díky integrovanému chladiči se totiž ani nemusíte bát, že by rychlost disku během nahrávání klesala. Nám by se třeba toto SSD určitě hodilo při neustálém přesouvání videí a záběrů. Pokud ale hodláte na disk jednou stáhnout hry a chcete akorát, aby se vám rychle načítali, sáhnul bych spíše po konkurenčním Data XPG GameX X50 Lite, jež má stejné rychlosti, s pouze menší výdrží a seženete ho na CZC o 700 Kč levněji. Alternativně je pak dobrou volbou pomalejší Samsung 980, který třeba používám já. Dejte nám do komentářů vědět, zda byste pro Transcend 240S našli využití, popřípadě podle čeho vybíráte disky vy. Jinak se uvidíme zase v příštím videu a já jdu přitáhnout tyhle záběry zase na svoje SSD.